Musíme cvičit po ránu pěkně na movidu, to zamforuju. No a to je takový pěkný podchod na bíblové. Z toho vždycky vyšiluju, ten bordel. Teď si se chodil velmi pěkný přechod. Taky čtyřproudovci přebíhají, ale podchod má fungovat pro všechny. Tak jako třeba u Rondavy, je tam skvělý. U řeky to soudu. Tady je si chlíš otřesný. Toto je ostuda městské části Brno-Sever. Odpadky. Nepořády. Kdo ví, kde to synka natáhá, ale někde se o to přece musí taky starat, ne? A uklízet to. Podchody jsou zřízený od toho, aby se bezpečně dalo podcházet po silnici. A ne tady s takým humusu se brouzdat. Přitom jsme tady sami takový docela honosné organizaci. Na druhé straně silnice, včetně Mendelovy univerzity tamhle. Tady tady chodí spousta lidí, spousta studentů na té 3D generála Píky a já zase chodím do toho luxusního centra Zonforu cvič. Takže Brňáci, starejte si trochu o pořádek, je to humus.